Jmenuji se Petr Šafránek a u ŘLP pracuji na pozici vedoucího telekomunikačního oddělení. Naše oddělení spravuje veškeré telekomunikační systémy a pokud bych měl jeden z nich vypíchnout, tak by to byla určitě naše radiotelefonní ústředna, přes kterou řídící letového provozu hovoří s letadly, mezi sebou a s okolními státy. Dál mezi naše systémy patří například SDH, PDH, to jsou přenosové systémy, tudíž naše oddělení, kdybych to měl říct jako velmi obecně, zprostředkovává službu přenosu, takový ty fyzický přenosový vrstvy všem ostatním klientům. A ty klienti pro nás můžou být jak ostatní oddělení tady uvnitř řízení letového provozu, tak i různí externí partneři. U ŘLP pracuji už 14 let a s oddělením, kterýmu teďka dělám šéfa nebo vedoucího, tak z něj jsem i vzešel, tudíž já jsem nastupoval asi v mých 22 letech na pozici technika, tudíž já jsem si vlastně prošel celou tou hierarchií a tím výcvikem, kterým si vlastně procházejí i teďka mý kolegové. A tím pádem i třeba mezi moje taky nejoblíbenější věci, kterými děláme, tak mě zůstal pořád jako vztah ke kabeláži, k takový té manuální práci. Asi jako největší změnu, kterou já jsem osobně vnímal při tom, když jsem vlastně měnil svoji funkci z technika na vedoucího, tak byla ta, že když jsem dělal technika, tak jsem si zvyknul na rutinu, kterou vlastně technik provádí každý den. Zvyknul jsem si na ten životní styl svým způsobem, protože to je hodně jako o životním stylu. A to, že třeba nepracuju každý den, pracuju o víkendu. Takže kolikrát bylo třeba složitý se sladit i s mýma kamarádama, který v ŘLP jako nepracujou, s tím stylem, že já jsem třeba pracoval o víkendu a oni mi prostě zvali různě na různé večírky někam a já jsem prostě nemohl jít, protože jsem druhý den šel do práce a tak. A naopak, když jsem zase nepracoval v týdnu, tak oni zase pracovali, takže to bylo takový složitý tohleto skloubit dohromady. Nicméně ten životní styl mi ohromně vyhovoval, protože mi přišlo, že jsem měl spoustu volna a měl jsem ho efektivně využitý tak, jak já jsem potřeboval. Na druhou stranu, když jsem přešel do pozice vedoucího, tak jsem si musel zpátky zvyknout na to, že tady budu každý den v týdnu a v určitou pracovní dobu, že tady vlastně musím být. Takže že si nemůžu ten svůj volný čas plánovat nějakým způsobem dopředu, ale že už dopředu mám stanovený, že prostě moje pracovní doba je od tehdy do tehdy. Ale vzhledem k tomu, že chodím z práce po 15:00, tak mi zbývá ještě dostatek času k tomu, abych se mohl věnovat mojí rodině, protože krom vedoucího jsem taky táta. Mojí největší motivací, proč ráno vstávám do práce, je, že každý den tady je jiný a já se zkrátka do ní těším. Ve volném čase se v poslední době hodně věnuju kontaktním sportům, zejména bojovému systému Krav Maga, kickboxu a MMA. Vymyslel jsem konkrétně dva takové projekty, které jsou pro mě teďka v osobním životě důležitý, nebo se jim věnuju. Celá tahle cesta za mými projekty, kterým se věnuju, začala tady. On je to takovej neustálej kolotoč. Mým osobním i profesním životě je pro mě hrozně důležitý mluvit pravdu. Můj děda byl pilot a to i ovlivnilo můj pozitivní vztah k letadlům.
kde já jsem se jako malý kluk chtěl stát pilotem, asi jako každý malý kluk. Ale postupem času se mi tenhle ten sen nějakým způsobem rozpustil, protože mě zajímaly jiné věci, ale tenhle ten pozitivní vztah k letadlu mi zůstal a tak já jsem se chtěl potom uplatnit v oboru práce, který se letadly částečně aspoň zabývá, nebo tak jsem hledal v okolí a našel jsem ŘLP.